Jenom ty ruce a oči na pravém místě, když ostatní spali a pracoval, když ostatní říkali, že něco není možné, já šel a udělal to. A protože jsem měl píly, protože jsem měl odvahu, protože jsem měl sebedůvěru, stal se ze mě někdo. Naši mi sice nechali pár mizerných tisícovek, ale nezapomeň, že jsem u nich nikdy nežil, že mě vychovávali dědeček s babičkou. No to bylo peklo, Milte, věř mi, že to bylo peklo. Mně budeš vykládat, co to bylo peklo. Měl jsi žít pár týdnů s naším a to bys koukal, co to je peklo. V jednom kuse se na sebe sápali jako dvě kočky. A ta chudoba, ta strašlivá, ta ponižující chudoba. Začal jsem chodit do školy teprve v 8 letech, protože jsem neměl jediný pár bot. Ale... Tak. Jediné štěstí, že jedno dítě, co bydlelo pod námi, přejel nákladák se zmrzlinou. Já po něm zdědil boty. Jenomže mě tak tlačili, že jsem v nich nemohl vůbec chodit. Museli mě dát do zvláštní třídy pro postižený děti. To je to. To můj dědeček s babičkou přede mnou zamykali dveře, abych nemohl domů. To chápu. Nemohli mě ani vidět, protože jsem jim připomínal tatínka. Pamatuju si, jak jsem jednou přišel ze školy domů. Byla chumelenice, že nebylo vidět na krok. Tak počkej. Našel jsem dveře zamčené. Klepal jsem a volal. Bušil svýma ubohýma, prokřehlýma pěstičkama na dveře. Vysmáli se mi. Jen si to představ. Vyčouhlé, hubené dítě stojí venku. V chumelenici. Na sobě jenom tenký rozedraný kabátek. Místo čepičky, pytlík od mouky. A klepe. A volá. Pusťte mě dovnitř. Prosím vás, pusťte mě dovnitř. Ráj. To je ráj. Ve srovnání s mým dětstvím, víš? Představ si tohle. Je pozdní noc. Venku fičí vítr. Malinký podvyživený chlapeček sedí u studených petrolejových kamínek a krmí svého dřevěného koníčka kouskem chleba, který ukrad. U večeře. Rodiče se hádají. Když se ti to tady nelíbí, koukej táhnu, křičí otec. Ty mě máš vykládat něco, abych táhla. Zaječí na to matka a s divokou hysterickou zuřivostí popadne chlapečkova dřevěného koníčka a mrští jim po otci. Otec uhne, koník se rozbije o stěnu. Chlapeček poklekne na kolena vedle rozbité hračky. Jediné to věcíš má rád a tichounce.